Ahoj, děti. Stranu 5, nadepsanou A5, zakončíme pátým cvičením. Tak ho otevřeme, přečteme si zadání, prosím. Doplň rozklady. Tak to byste mohli zvládnout samostatně. Rozložit třináctku na tři části, ale pozor, tady připomínám, jsou tady růžové rámečky a tady musí být vždycky 10. jo? Součet těch dvou čísel. Já to tady pro jistotu doplním, abychom na to nezapomněli. No a vy na to budete pamatovat a samostatně vyřešíte cvičení. Tak přerušte video a potom si porovnáme svá řešení. Tak hotovo? Tak. Dobře, tak já začnu tady, tak třeba trojka, do deseti sedm a teďka od deseti do třinácti tři. Hele, to se mi povedlo docela zajímavé řešení. Trojka víc vlevo, tady taky trojka. Hele, jestli se mi podaří takové řešení i tady. Takže tady od 10 do 14 budu určitě doplňovat čtyřku, tak já tou čtyřkou začnu do 10 6 a tady bude ta čtyřka. A dovedu to i tady, takovýhle hezký řešení. Tady budu doplňovat určitě sedmičku, takže sedmičkou začnu. Do deseti tři a sedmičkou tady. Hele, to, vypadá, to je podobné jako to první, akorát jsou ty čísla obráceně. No a jak by to muselo být tady? Tady budu doplňovat desítku. No to bych do toho musel zapojit nulu. No je to taky číslo. 10 plus nula, deset. Tak, to jsou moje řešení. Trošku jsem se u toho, u toho vyblbnul, ať to vypadá hezky. Že jo, líbí se vám ta řešení? Mně moc. Tak, a teďka, jestli jsem se trefil do nějakého z mnoha řešení, tak u toho prvního, hmm, to má jiný. To má jiný řešení. U toho druhého, hele, tady, to mám stejný. U toho třetího, u rozkladu sedmnáctky, hmm, taky ne. No, ale tady, tady taky trošku dělali hlouposti s nulou, ale mají v obráceně. Dobrý, tak, ale prosím vás, všechna vaše řešení pořádně propočítejte, ať jsou správně. Těch možností je hodně.